Jo, už to tady mám krásně rozestavěný. Jo, je tady ještě trošku jakoby harampádí oblečení. No samozřejmě to superhrdinský nemám úplně ještě rozvěšený, ale tohle bude moje superhrdinská základna. Samozřejmě, kdyby mi tohle bylo málo, mám tady ještě milion místností, kam se když tak posunou, takže paráda. Konečně skrytá místnost, kterou nikdo nikdy nenajde, protože ta chalupa, to by vůbec nikomu nenapadlo, že by tady něco mohlo být. Jenom mi pořád vrtá hlavou, proč je tady tenhle dětský pokoj? Koupil jsem to už s tím, jo, je tady nějaký obraz a hlavně ta plíseň tady všude okolo. No nevadí, to se celý prostě tady vystyluje. Jsem rád, ale že mám konečně nějakou novinku. Takže když mě máma bude otravovat, bum, zapluju si semka, no a začnu pařit pěkně plejáčka. Jupi! Každopádně, ty jsi ještě nedal like na tohle video, i já nevím, na co čekáš. Šmária, tak kde je Šmejdi? Jak říkal, že jde prý jenom na nějakou brigádu, to jo? On zas nekouká na ty televizory. Však já ho budu trošku otravovat. Tak, pořádně to rozjedeme. A co, kdo tu teďka je? Já jsem si myslel, že tady nemám signál. Já tady asi budu muset normálně namontovat rušičku signálu. Jo, a těch světel si nevšímejte. Pořád tady vypadávají světla, takže jsem tady musel dát tyhle youtuberský blikající světla. Je to trošku nepříjemný, ale na začátek to stačí. No, mami, co je? No, džungli, já tady maruna, že si máš za ní stavit. Co? Jako myslíš Josefinku? No, tak jako minule jsem si vybral Josefinku, že s ní budu chodit, ale mami, já jsem dneska chtěl být sám, víš, že jsem na té brigádě. Jasně, bez tak si skryté místnosti. Co? Mami, jak to víš? Mária, já vím všechno. No, dobře teda, mami, tak já za chvíli přijdu. Radši si podívej na televizi, to ti řekne víc. Co? A ti plato? Jak na televizi? Tam jsem zrovna chtěl rád PlayStation, ale... počkat, co zprávy? Přinášíme vám zajímavé novinky z města Brugavenu. Asi jste si všichni všimli, že je momentálně nebe celé oranžové. Má tu samozřejmě své důvody. Tak jako na oranžovýho nebe jsem si fakt nevšiml, protože já tady žádný nebe nemám. A to je schválně, protože tohle je pařmenská nora. No, dobře, no, tak co dál? Dnešní večer bude samozřejmě velice zajímavý, protože budou padat meteority. Takže vy, co jste ve vztahu, tak se vám tu nabízí jedna velice romantická noc. Jo, a proč jste ještě sakra nedali like na to video? My na to čekáme. Počkat. Hele, minule mi Josefinka docela brečela, že mě jako by chce zpátky a že všeho lituje, co kdybych to teďka trošku pušnul a udělal romantický večer. No, dobře, promiň, herní skrytá a vlastně superhrdinská místnosti. Musí mít balit holky. No jo, no, když máte holku, tak se musíte věnovat a jí, tak co, už to je úděl superhrdiny. Tak jo. Ještě, že to mám takhle krásně zakrytý, paráda. Tak, dal jsem tady aspoň takhle jakoby skříňku, aby si nikdo nevšiml. Ach jo, tam je to světýlko. Jo, paráda, zakryl jsem to notebookem. Jupi, dobrý, tohle bychom měli hlavně nezapomenout zamčít, to je základ. Dobrý. No tak jako já nevím, jo, ale takhle na pohled to každýho úplně odrazuje, taková hnusná chalupa. Tak jo, teďka přijdu tudy. Hele, mami, už jsem doma z té brigády. No to je dost šmejné, však se podívej, co zrovna dělám. Jaj, mamka jde Netflix a chill. Hele, já jsem tě chtěl jenom mami poprosit, jestli bys mě nezavezla na nějaký vysoký kopec, protože my dneska s Josefinkou budeme sledovat padající hvězdy. Pozor, to je úplná romantika, šéfe. No dobře, tohle budu podporovat, sice to je úplně maruna, ale co jsem si tak všimla, tak teďka z tebe nějak nechce prachy, tak dobrý. Mami, já jsem si toho taky všiml, normálně za mě minulý týden zaplatila Ekino, což už je docela dost. No teda ta holka jde do sebe, možná i ani jo, tak jo, teda džungli, já tě odvezu. Jupi, teda. Jo, mami, ale bude to večer, protože teďka jako za dne ty hvězdy nepadají. Ach jo, k čemu jsem si to asi upsala? Pejde, lidi, já zítra stávám do práce. Víš, že tady někdo musí makat. Ach jo, mami, teď si přece přišla asi 4 dny pozdě. No, to je jedno. Prostě večer, jo, díky. Musím si nachystat hlavně věci. No, prostě jako padání hvězd, tak to je svíčky, romantika, daleko let, no je to hodně. Ježišmarja, máma tam zase poslouchá nějaký songy. Hele, mami, kašli na to, já fakt potřebuju zavíst na to místo. Už tu mám všechno narvaný v baťou. Tohle bude romantika, padající hvězdy v Brugame, no to bude skvělý. No, jsem trošku zklamaná, šéfe. Že tam jdeš nějakou fuchtlí a ne se mnou. Jako by sis vůbec neuvědomoval, kdo tě přivedl tady na svět. Ale mami, víš, že tohle je úplně romantická chvíle a to oranžový nebe, no podle toho musíš přece poznat, že je to jenom jednou za několik let. A tak jo, mami, zavěs mě tam, prosím. To jsem teď upgradeovala. Co to má, mami, znamenat? Žiž Maria, komu si to asi čurnula? Nikomu, ale jde to úplně vylepšit. No já koukám, rotačáky světla. Počkat, co, ty si dozadu dala nějaký křídlo. Žiž Maria, mami. No a tady rozvážím zmrzlinu, dívej. Tak.
Hele, mami, dobře, já prostě nasednu a nebo víš co, já si to prostě půjčím, ty bys to stejně netka rozflákala. No, na to bude asi nejlepší, ale bacha, jo, je to strašně rychlá bestie, jen tak někdo tady neumí zkratit tuhle bestii, tak bacha. No, mami, myslím si, že vím, co dělám, tak, tuhle dolů, v pohodě, a teď už to jenom nastartovat a valíme. Jo, co to má jako být, ježišmarja, au, jo, to se nedá ovládat, pane bože, Tak já jako nevím, jo, ale to je fakt někdy jak mluvit do dubu, tak jsem to říkala, že je to neskrotná bestie, snad se neodkrágloval, mě začíná Netflix vybavený. A, takže klídek, ty jedna bestie, okej, teď to normálně driftuje, já fakt nevím, jak se to ovládá, tak ale rovně, dobrý, aspoň, že jsou tady tyhle speciální světla nahoře, aspoň líp vidím na cestu, tak a Josefinka je nahoře, nechci to mámě hnedka tady nabořit, tak jo, dobrý, tohle bylo fakt děsivý, tak ještě než přijde Josefinka, tak tady celý nachystám, ta bude čubrně, tady takhle klidně otevřu zmrzlinku a nachystáme to tady na padání hvězd, to bude paráda. Tak, rozložím tady krásně deky, to se jí bude líbit, tak, pohoda. Samozřejmě dalekohled na sledování hvězd nesmí chybět, takže ho dáme semka. Tady to společně budeme normálně sledovat. No a teďka jenom prosím pár svíček a to bude ideální. Jo, jsem totálně romantický typ, takže jí tady dám takhle svíčky prostě, že to myslím úplně vážně. A ještě na deku dáme nějaký jídlo a tohle bude úplně nejvíc romantika. Doufám, že do mě ještě bude víc zamilovaná. Jo, a ten bagl byl totálně těžký. Jinak, když už jsme u toho batohu, mrkněte na jungles.cz na hadry, jsou fakt skvělí. No a poslední věc, jedna, dvě. Každý bude mít jednu pizzu. Ideální. No, džungli už jsem teda odso. No, ježišmarja, to je romantický. A tak hrozně pozorný, to bych od tebe vůbec nečekala. To zase jako brzdí kotě, ne? Snad vím, co se sluší a patří. Pojď se na to podívat, mám to tady nachystaný. No a podle internetu za 2 minuty začnou padat hvězdy, tak pojď. No, už jsem teda tady, to bude skvělý. Teda džungli. No to je, a dívej se, jak to hezky padá. Ou, jedna hvězda, druhá. Počkat, tahle hvězda padá nějak blízko. Počkej, Josefinko, ty to letí přímo na nás. Džungli, dělej něco. Já nevím co, dělej rychle do baráku. Pane bože, ta hvězda nás tady normálně rozseká. Tak, a teď musíme vydržet. Ach jo, z romantiky, normálně boj o život. No tak promiň, Josefi, ale tohle jsem fakt nečekal. Počkat, jako slyšela z tu ránu, ne, ale vypadá to, že to spadlo asi jinam. Tak aspoň, že tak džungli. Upřímně jsem z toho byla trošku vyděšená. Hele, díky za romantický večer, ale já už asi půjdu. Počkej, ty jak půjdeš, dítě, já jsem přece u tebe doma, já bych spíš měl jít, ne? Ne, jsem tě jakoby chtěla vykopnout. Tak díky za romantický večer, papa. Počkej, co? Jako já udělám takový romantický večer, ani nedostanu žádnou pusu, nebude líbačka, ach jo. Džungli, počkej. No, co je? Cože? Já jsem dal pusu holce, dal jsem holcu pusu přímo na pusu, paráda! Ne, džungli, doufám, že se ti to líbilo, ale teď už se měj, jsem unavená, uvidíme se zítra, papa! Ty vado, tak to nakonec stálo za to, jo, musel jsem tady dát úplně 100% energie, ale parádička, no, snad to zítra někdo uklidí, jupi, tak pěkně to zavřeme, a ty bestie jedna, co to zase blbne, ajaj, to jsem si přesně myslel, to mě máma určitě odkrágluje, a počkej, musím to nějak srovnat, ještě jsem skřivil tady to křídlo, to mě dá určitě na zadek, no dobrý, má to trošku oděrek, já to vezmu radši tudy takhle, protože to bude bezpečnější a, co to je, momentiček, nespadla náhodou semka ta hvězda. Halo, pánové, omlouvám se, jo. Já jsem super hrdina Jungles a můžu vědět, co se tady děje. Kdo to má jako sakrabej? Hele, zbav se a to rychle. No, tak jsi slyšel, mladý. My jsme z agentury a taky FBI. Něco tady prostě spadlo a vypadá to zajímavě. Říkal jsem, ať mu nic neříkáš. Cože, počkej, spadlo? Tady přece spadla ta hvězda. Jestli to je hvězda, co se tak koukám? Vypadá to, že je to tady úplně rozrytý, jak to dopadlo. A tohle, počkat, satelity. To vypadá jak nějaká hvězdná loď. Tak, ano, starou zele, nenuť tě tady vytáhnout zbraň. Teďka pěkně půjdeš domů, no a budeš dělat, že se tady nic nestalo. Přesně tak, jinak budeš mít ještě chlapče problémy. No dobře, já se do toho nechci vůbec, pánové, zapojovat, tak mějte se. Tohle bylo fakt ale divný, jestli semka spadla hvězda, která hvězda není, no koukám, že o tom museli určitě vědět, jinak by tak rychle snad nepřijeli. No a pojedu domů, jako je tam FBI, tak si myslím, že bych měl být úplně v pohodě. Aspoň, že už jsem doma, ahoj mami, hele, co se děje? Jsem viděla, že mi to naboří. Je po tobě. Ano, tak mami, dostal jsem normálně pusu od holky, stálo to za to. Navíc ty vždycky bouráš auta, tak o co jde? Já sice bourám, ale svoje auta. Tak pojď.
Ty dostaneš na zadek. A nejsem malej, kašlu na to. No hele, víš co, mami, dobrou noc. Co jo, na zadek, jako kolik si myslíš, že mi je? Já navíc jsem totálně unavený. Asi půjdu už spát. No tak co pane, neměli bysme o tomhle říct jakoby veřejnosti? Ty ses nás zbláznil, ne? Máme tady nějakou ufounskou loď. No já vím, že jo, ale co když je to nějaký nebezpečný? Musíme jim přece vysvětlit, co se tady děje. No zatím tady nebudeme vůbec do ničeho zasahovat. Nejprve musím sepsat veškeré informace a hlavně popsat vedení tady tuhle situaci. Co to? Slyšel jste? O sakra, co to má být? Ojoj, tak tohle není dobrý. No, teď je to jenom nějaká malá obluda, s tou si poradíme. Ještě jsme vyzbrojeni. Dobře pane, vypadá ale děsivě. Jo, tak jo hele, teďka dáš pěkně ruce nad hlavu. A myslíš, že ti rozumí? To nevím pane, ale jak se přibližuje, je to malý. Tak víš co, tak to normálně odkráglujeme. Řekni s Bohem ty jedna obludo. Dívejte se na to, co to. No nic, já jsem totálně vyřízený dneska, ale fakt to stálo za to, jsem šťastný. Tak jo, dobrou noc. Jo, dám si všechnu pizzu a i zmrzlinu. Jo, mňam, ty vado. No jasně, Josefinko, že ti ještě dám pusu. A co to? Proč se dusím? Co se to se mnou? Hej, proč jste mě vykradli? Jsou to moje jediný peníze, tohle přece nemůžete, no tak halo. Tak jo, jestli jsou tohle tvoje poslední prachy, tak si mě naštval. On je obrovský. Tak jo, tohle bychom měli. Teďka už jenom ukryj ty prašule. Ještě si pro nějaký možná půjdu, proč ne? No tak co ješ, Mejlebě, co? To si dělá srandu. No tak to ne. Prázdninky, až ho budu vychrápávat. Ej, a tak? Obrázdávat. Říká, odkravíš, že stáváš, Mejle. A mami, ježiš, Maria, co blbneš? Co se vlastně děje? Pořád se přece něco děje, ne? Proto jsou dějiny. V našem sousedství někoho vykradli. Nechceš se na to třeba podívat? Jo, klidně, mami, ale prosím tě, neměř takhle na mě s tou zbraní. No je to takhle výhružný. Jestli nevylezi z postele, tak to do tebe našiju, tak co? Hele, udělej mě prosím aspoň teďka jako snídaňku a já se na to mrknu. To je fakt hrozný, teďka jsem se probudil a hned se má tady jako zaobírat nějakým případem. Tak jo, poša co? Vypadá to ale zajímavě. Tam je dokonce policajt a má zapnutý houkačky. No, co tak vím, tak šerif zapíná houkačky jenom, když se fakt děje něco brutálního. No ale co by se tam tak jako stalo? Jestli někoho vykradli, tak to budou nějaký zlodějíčci. Ty určitě dopadnou, to si myslím, že nebude takový problém. Nazdárek šerife, co tady máme? Ale ahoj, džunglsi. Hele, vypadá to, že někoho tady odkrouhnuli a okradli ho úplně o všechno. Podle informací večer bylo okradených víc lidí. Hele, nevíš, kdo by to mohl být? No to teda nevím. Počkat, ježišmarja, to vypadá, že tady někdo použil násilí, aby ho odrovnali. Ach jo, tohle bych normálně asi neměl vidět. Můžu se podívat dovnitř? No ale samozřejmě, džunglsi, ty můžeš. Za chvíli tu přijede kriminálka, tak si pospěš. Pak už tě tam určitě nepustěj. Zapáskujou to a bude konec. Tak jo. Počkej, co to je? To vypadá jak nějaký, co? Zelený kapky slizu? No dobrý, a vede tu dolů. Počkat, však tam má přece oběť schovaný sejfy. No moment, takže to vypadá, jak kdybyste z rudy kapal nějaký. Ach jo, co to je? To vypadá fakt brutálně divně. No jediný, co mě napadá, tak si to takhle ofotit a třeba na něco přijdu. Zeptám se mámy. No, vypadá to šerife, jak kdyby tam byl nějaký zelený sliz, ale vůbec nevím, co to je. Jo, to jsem si taky všiml, nevím, jestli to vůbec souvisí s případem. Ale víte co, já už musím spěchat na snídaňku. Samozřejmě odpočívej v pokoji, pane sousede, do komentářů. No, co jsem tak slyšel, tak oběti je víc. Určitě mi nejméně, kdybys na něco přišel, džunglsi. Ale jasně, pane šerife, půjdu pěkně domů, nasnídám se, anebo že bych udělal předsnídaňový paření. Tak jako když už mám tady tuhle parádní kancelář, kancelář, pařmenský doupě, tak toho samozřejmě musím co nejvíc využívat. Já jenom musím pomrknout mámu. Tak, tudy. Já si tak říkám, jestli bych to tady neměl víc vyzdobit, je to tady celý hnědý a třeba zelený keře by se tady hodili, ale pak by to možná bylo až moc na oko. A co tak koukám, tak máma si nedělá ani práci s nějakou snídaňkou. Znamená jedno. Počkej, co to je? Tady je taky ten zelený sliz. To vypadá ne. Jestli chtěl vykrást můj základ, no to teda ne. Já potřebuju zbraň. Tohle se mi přestává líbit. Co to má znamenat? Jak to, že ten sliz vede normálně tady do mé základny a u nás před barákem to není? Aj, co když se schovala ta obluda přesně tam? Jestli jo, tak kamaráde, máš co dočinění s džunglesem. Tady je čistý. Začíná to tady být docela podezřelý. Tak jo. Dobrý, tady to vypadá úplně v pohodě, jako kdyby sem někdo vtrhnul.
minul a objevil tady tu skrytou místnost. Ne, teďka světla nesmí vypadávat. No tak by to tady bylo rozbitý. A tak, dobrý, odělám ty věci a půjdu dolů. No a pro jistotu si ještě přidělám na zbraň svítilnu. Já si myslím, že jsem krásně připravený a teď jenom. Tak co, FBI open up? Počkej, co? Tady nikdo není. No, na druhou stranu jsem docela rád, že tu tady nikdo nepoužíval. Tady ten slis ani. Co tu sakra je? Počka. To jsou určitě ty ukradené peníze a zbraně. O tom bych snad něco věděl, kdybych to tady skládal. Já tolik peněz rozhodně nemám a ty vado, to jsou normálně plný tašky peněz. Kdo to semka jako naskládal? Začíná to být víc a víc podezřelý. Jak se mi to nelíbí. No ale vím, co teďka udělám. Všechny ty peníze vynesu pěkně ven a naskládám je pěkně do mýho pokoje. Večer si na tu obludu počkám a určitě ji dostanu. Jestli z téhle obludy nějak kapeslis nebo něco, tak si s ní poradím. Jo, no to vemte je. Tak a tak, prostě tady jenom vyskládáme ty pytle peněz. Easy, tohle bysme měli. No a teďka samozřejmě to nejdůležitější. Jestli ta obluda, nebo já nevím, jestli to je člověk, ale proč by z ní kapala si slis, přijde teda tudy, tak semka nastražíme nějaký lasery. Maria Džungli, co zas vymýšlíš? Mami, mohla by si mi pomoct? Našel jsem ty kradený peníze, všechny peníze, co byly ukradený z baráku a potřeboval bych takovou pastičku. No tak jo, jestli myslíš, že jdeš nějakou dobrou bouchačku, tak jdu klidně do toho. A tak to si, mami, neboj. Nejlepší bude, když máma asi tady bude mít nějaký takový jako kulometní hnízdo. To znamená, že určitě neuškodí, když jí dám tady tenhle rotačák. Co, mami, na to říkáš? Že bys tady krásně seděla za rotačákem? Jako dobrý, ale nemáš to třeba v růžové? Ach jo, já jsem to věděl. Tohle je, mami, maximum, co pro tebe můžu udělat. Tak jo, aby si nešla ale vidět, tak ti tady ještě dám takhle skříně. No a potom tady budeš mít u postele vysílačku. To znamená, když ta obluda projde těma laserama, tak si na ní počkáme. To je ale geniální, budu moc spát. A když mě to zbudí, tak to tady pěkně rozšrotuju. Parádní nápad. Tak, vysílačku teda mámě dáme přímo semka. Pro jistotu, mami, si dám tu vysílačku a i já do pokoje, abych fakt věděl, když ta obluda přijde. No a teďka už jenom semka, třeba tady dolů dáme lasery. Co, ta se bude divit. Doufám, že to nepozná, když dám laser přímo semka. Tak, tohle vůbec nepůjde vidět, protože jsem to dal bílou barvou a tu večer nemá šanci. Mami, teďka ještě zakryju nějak to kulometní hnízdo a jdem do toho. Tak a hotovo. Mami, dívej se na to, máš to krásně zakrytý. Brňo, dívej se, tady takhle budu schovaná a dostane pěkně přes zadek. Jo, tohle bychom měli. No a já tady pěkně překvapím. To tady ještě zabedníme, aby šel přímo k těm penězům. No a tady, já žádný zbraně samozřejmě nepotřebuju, protože si to s ním pěkně rozdám jedna ve jedna. Mami, já jsem připravený a počkáme na večer. To teda je džungli, já už si to tady pěkně chystám. Mám nachystanou munici, dostane. Tak jo. Ach jo, já prostě nemůžu usnout. Pořád myslím na to, že by tady za chvíli měla nějaká ta zrůda nebo ten loupežník přijít. Tak jako umí asi vyčmuchat peníze, ne? Schválně jsem to tady nechal takhle rozložený na zemi, ale pořád nic prostě. To je fakt divný. No, pro jistotu tu půjdu prozkoumat. No, to jsem si myslel, máma už samozřejmě chrápe. Tady to pro jistotu takhle zasneme. Ukáž. Máme ji spíš. Ach jo, teď už ne. Hele, vypadni s tím světlem, nevidíš, že odpočívám. Myšlečku mám ready. No, tak jo, teda. Hele, mami, já se jdu jen tak jako pozorovaně podívat dolů, jestli tam něco není. A tady nikoho jako nevidím. Ach jo, tak ta pasta jako neklapne nebo co? Počkej, co se to děje? Co se to sakra? Tak jo, easy, no je to. A teďka se o všechno postarám. A tak, dobrý, teď si to tady projdu. Ano, prčíc, no jo, jako na zavolenou. Půjdu ho pěkně odkráglovat. A dělej, pojď, baby. Čekám tady. No a to, kde jsou ty peňážky? Chci peníze. Na zárek, párek, prachy nedostaneš. Co to jako je? Přestaň střílet, slyšíš? Au, no tak, au. Tohle bolí to. Au, mami, co to děláš? Proč střílíš do mě? Měli jsme přece trefit tu zrůdu. Co to sakra? A já mám problém, džogli. No jaké, jestli tady už byla, tak jsem ji neviděl. Šel jsem se podívat dolů, tam nebyla a najednou jsem tady. Počkej, co to bylo? Ta obluda je, džogli, v tobě. Slyšel jsi něco o takovým parazitovi jménem Venom? Mami, o tom bych asi slyšel, ne? O žádným Venomovi jsem fakt nikdy nic. Neslyšel. Ano, prčík, jsi docela velký. A mami, já to nemůžu ovládat. No jasně, že to nemůžeš ovládat, džunglesy, já jsem totiž v tobě. A počkej, to se snad musíme nějak domluvit, nemůžeš dělat nějaký špatný věci. To je právě to, džunglesy, já můžu dělat, co chci. Ne, ty vado, teď nevím, jestli mi přeskočilo, nebo co se to děje.
Hele, říkám, já tě budu ovládat, Venome. Ani nápad. Takže teďka budeš dělat to, co ti říkám. No, to asi těžko, já tě totiž můžu ovládat. Já s tím ale určitě můžu bojovat, tudy. Tak, au. Jenom odporuješ, můžeme být silnější, než si mu dokážeš představit. Jsem superhrdina. Já jsem superhrdina, chci dělat dobro a ne zlo. Ale prosím tě, tady už nic nevyřešíš. A teď se zastav. Jo, je to ta velká obluda, dostaňte ji. A teďka už tě, ajaj, a sakra. Hele, mám tě pod kontrolou. Hele, víš co, teďka je můžu pěkně sežrat. Ne, žrat je nebudeš, to jsou policajti, dělej tady dobro. Co policajti, stojí jenom v cestě. Říkám, běž pryč. Ty střelby mě vadí. Tady policie. Co to má sakra znamenat? A teď pěkně klídek, ty velká obludo. Šefe, na tohle nejsem připravený. Takže vy takhle, jsem 10x větší než vy, mě nedostanete, slyšíte? A jak můžu hýbat rukama, potřebuji se vzdát, mám tady nějaký hnusný chapadla. Já říkám, mě ovládat nemůžeš. Pravý džohlí, neber to osobně. Počkat, co tu sakra, ale ne. Šéfe, co teď s tou obludou budeme dělat? No nevím, vypadá to jak nějaký výzkumný projekt, snad si s ním už poraděj. A co to? Jo, zavřeli nás tady, jsem tak velký, že jsem ani neprošel dveřma, museli mě semka nějak přinést. A tak jo, pane, co s ním budeme dělat? Budeme na něj dělat pokusy a zjistíme, z jaké planety je. No, Venome, nemáš nějaký nápad, jak se odsud dostat? No, jasně, že mám, musíme se nějak odsud dostat. Když tady fanoušci zandají 3000 lajků, tak zjistí, jak to dopadne. Za 3000 lajků zjistíte pokračování, tak ho ne.